Ебать. Zastávka Malá hradební. I'm alive, we're like diamonds in the sky. I knew
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. So shine bright. Oh,
Okletalova. Dobrý den přeji. Zastávka obchodní dům 2. Obchodní dům 2. Sibiřská sídliště. Zastávka Sibiřská. Sibiřská. Zastávka Rýce sanatorium. Rýce sanatorium. Zastávka Rýce. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.